Takže já bych vám chtěl něco říct o AWSku a službu Heroku, která se používá na hostování vašich aplikací. Dá se samozřejmě používat i normálně na hostování firemních věcí, ale protože jsme tady všichni většinou vývojáři a rádi si děláme vlastní projekty, tak bych vám chtěl ukázat, jak to využít především pro vlastní projekty, protože když chcete používat na nějaké vlastně profesionální použití, tak na to potřebujete nějakého specialistu, který se vám o to stará, protože nevýhody tam jsou, které vám teďka ukážu, jsou především ceny a vy si to musíte dobře umět nastavit a není to vůbec vlastně jednoduchý. Ale pro vlastně soukromé použití to je vlastně to AWS velmi jednoduché. Když se zde podíváte, tak je tam vidět, že AWS má v průměru asi 32%, pak je tam Microsoft Azure, pak ještě Google Cloud má jenom 7% a ostatní mají kolem 42%, to jsou vlastně všechny ty lokální, co jsou nějaký distributoři. Co jsem jako zajímal, když jsem se o to zajímal, tak v České republice je nejvíc používaný Microsoft Azure, nevím, prostě asi kvůli tomu, že všichni milují prostě Office 365 a chtějte tam mít prostě naintegrovaný, my třeba i nás, u nás práci taky máme Office 365, takže tam používáme vlastně to jejich graf a API, kterým vlastně pomocí kterého komunikujeme s Javou. Ale mi se osobně líbí AWS, takže vlastně všechny moje osobní projekty mám vlastně mám daný na AWSku. Teď, když se vlastně tady podíváte, tak zde vidíte úplně jednoducho, je to vlastně, když jsem začínal, tak jsem si udělal, spustil nějaký aplikace, ve skutečnosti mě tam běžela jenom jedna webová apka, kde vlastně další, která byla připojená na nějakou SQL databázi a ještě jsem tam měl navíc, protože jsem tomu to nerozuměl, jsem tam měl puštěný nějaký load balancer. Celkově mě to stálo $87 za měsíc, což je prostě nesmysl na to, že vlastně ta apka vůbec byla statická a jenom se podívala prostě do databáze jednou, nevím, když se někdo na to fakt jako chtěl to vyzkoušet. Když jsem se to pořádně naučil, tak jsem si tam těch apek pustil asi 10. Mám tam i vlastní databázy, můžu tam prostě mít tisíce dotazů a platím za to standardně teďka nějakých 92 centů, někdy i mnohem méně. Nějaký minimum je 50 centů, protože musím používat router 66, což je vlastně, to směřuje na můj doménu, mám pavelkošťál.com a tam vlastně, když to chci mít udělaný, tak to je vlastně ta jediná největší položka. Ostatní může tam být vlastně nulový. Co tam vlastně je zajímavé, že na AWSku jsou EC2, což jsou Elastic Cloud Compute, což se dá označit jako takový nějaký server. Můžete ho mít on demand, to znamená, že kdykoliv chcete, se ho můžete pustit, můžete se ho pustit kdekoliv na světě, můžete třeba odsud teďka, když si uděláte účet, tak se ho můžete pustit třeba v Jižní Africe nebo kdekoliv v Singapuru, kde jsou všude ty availability zóny. Pak další je spotová instance, což je vlastně úplně to samé jako on demand. Jediná nevýhoda je, že to není vhodné pro nějakou produkční věc, protože vám to můžou kdykoliv přerušit. Ale stojí to mnohem méně, je tam ta cena úspora až 80%, záleží na tom, co si vyberete a jak to vlastně má, on se to používá pomocí právě to spot, protože to se jako, je to, funguje to na něco jako burza, že tam se to kupujete za spotovou cenu, která je vlastně v současné době v nabídce. A pak máte rezervovanou instanci, to si koupíte na rok nebo na 3 roky a tam dostáváte velkou slevu. Tam máte, jinak to funguje stejně jako on demand. Na tom si můžete spustit ty vaše aplikace třeba napsanou Javě. Tak, to jsem teďka říkal vlastně, že jsou ty EC2, ta spotová instance. Lze tam nastavit i cenu tak, aby se vám to nikdy nevyplo, takže se vám to vždycky automaticky posouvá ta cena nahoru a máte ji vždycky za tu nejmenší možnou. Co je výhoda, když začnete na AWSku, tak máte prvních 12 úplno, máte tam vlastně free tier, což jsou, je to rozdělené do 3 částí, kde máte některé věci, které jsou prvních 12 měsíců zdarma, pak jsou určité věci, které jsou vždy zdarma a pak jsou věci, které jsou jen ve zkušební verzi, které jsou zdarma první 1 až 3 měsíce. Záleží, co tam máte, co si vyberete za technologii. Tam dole vidíte i odkaz, kde se to můžete všechno prozkoumat. Kde, jak jsem vám říkal, to je EC2, takže když si chcete spustit nějakou třeba Java aplikaci, tak máte standardně pro tu jednu instanci 750 hodin,
za měsíc, to znamená, že vám to poběží, když máte 31 dnů, tak vám to prostě poběží neustále. Ta T2, což je asi jeden CPU a půl giga RAM, což vám prostě stačí na nějakou úplně jednoduchou web, nějakou apku. A pak máte MySQL databázi nebo Postgre databázi, nebo či MariaDB, máte zase 750 hodin za měsíc, máte zdarma, který můžete používat prvních 12 měsíců. Pak bohužel, jakmile uběhne těch 12 měsíců, tak vám začnou chodit faktury a už je takový nepříjemný. Teď vám chci ukázat, vlastně, jak se to dá používat. První věc je, protože já rád dělám jak frontend, tak backend i DevOps, tak jsem si udělal první aplikaci, která vůbec nevyužívá u toho Spring. A je to vlastně klasické objednávání pizzy, kde, jak vidíte, tady vlevo je ten klient a vpravo je ta administrátorská část. A teď vlastně tam nahoře vidíte, že máte vlastně klientskou aplikaci, která vám jde do API Gateway, což jsou normálně klasické gety, posty, put a tak dále. Tady samozřejmě, když se objednáváte, tak tam bude jenom post. Pak vám to jde do Lambdy, což je jednoduchý, to vám hnedka ukážu. Ten vlastně zpracovává kód a řekne třeba například ulož tu objednávku a ulož tu objednávku do databáze, která se přímo jmenuje DynamoDB. Pak zde máme ještě administrátorskou aplikaci, která zase používá API Gateway, ale protože už jste jako administrátor, tak potřebujete být ověřený a dáte tadyhle, použijete Cognito, což je služba na správu uživatelů, pak to zase na Lambdu, což je serverless code, a pak se to zapíše do DynamoDB a pak vám to zase vrátí nějakou odpověď. Tak vám teďka ukážu, jak to funguje. Když vlastně chcete nejdříve mít nějaké webové stránky, tak si použijete S3, to je Simple Storage Service, kde tam máte super, máte 5 giga dat, který si tam můžete uložit, 20 000 get requestů, nějaký 2000 putů a tak dále. Jde to právě použít jenom buď to na odkládání souborů, skvěle se to dá propojit i se Springem, je to úplně jednoduchý, je tam prostě, když tam dáte si nahrát nějaký soubor, tak pomocí pár řádků kódu si tam můžete okamžitě nahrávat nebo z toho dostávat ten kód. Pak další technologie použít CloudFront, což je CDN, které vlastně nám slouží k tomu, že ty stránky máte nakešované všude na světě. Super je, že tam vlastně máte 1 terabyte přenosu zdarma a 10 milionů HTTP nebo HTTP z requestů. Na ten, a máte to všechno nakešované. Pak ta další technologie Cognito, kde vlastně je seznam všech těch uživatelů. Úplně nejskvělejší na tom je to, že vy si jenom založíte, řeknete si, že chcete mít nějaký uživatel, řeknete, co všechno po nich požadujete, například, že musí mít nějakou e-mailovou adresu, že musí mít jméno, příjmení a nějaké další věci, které opravdu chcete nebo ne, pak už se to nedá změnit. Skvělý na tom je, že se to dá všechno jako jednoduše upravovat. Pak API Gateway je na úpravu na to APIčko a tak dále, jsem říkal, musím trošku zrychlit. Takhle vypadá to Cognito, kde se tam prostě nastavujete ty uživatele. API Gateway, jak vidíte tadyhle, tak tadyhle se nastavuje všechny ty requesty. Máte klasický API, verze a tak dále. Pak to jde takhle doprava, do Lambdu, vám hnedka ukážu, a pak se to vrací ten request. Tady už je jednoduchý, tady už vlastně celá ta Lambda. Teďka to je napsaný Node.js, standardně už teďka používám Python. Napsaní kódu, protože to Node.js, pořád se to prostě, je to debilita. Takže něco napíšete ve 14 a za chvíli to nefunguje, takže to je skvělý. Prostě tak už to normální člověk nepoužívá. Já už jsem taky z toho vyrost. Takže všechny už nový píšu v Pythonu, akorát se nechce přepisovat, a tady prostě máte jednoduchou DynamoDB databázi, což je objektová databáze. Máte tady, vidíte, jak seznam objednávek, tak jako úplně primitivně udělaný. A jde nejlepší, že to jako máte zdarma. Další skvělou službu, co můžete použít, je Amplify. To už je vlastně pro vás mnohem zajímavější. Všechno se to dělá přes příkazovou řádku. Kde, jo, a třeba například skvělý využití je, když chcete mít nějakou aplikaci, kde chcete použít Google účet a chcete nějaký to ověřování s tím Cognito, což je vlastně ta služba na správu uživatelů.
Dá se s tím vytvářet jak webové, je to vhodné pro webové aplikace, pro backend. Jo, blbý nevýhoda je, že nevíte, kolik to bude dopředu stát, což je, protože vám to vždycky vygeneruje nějaký kód. Když si to vezmu tadyhle, jsem si dělal jako jednoduchou aplikaci, máte v Reactu, máte přihlášení pomocí Google účtu, dostanete, to vám vygeneruje nějaký token, ten pošlete do Cognito. Z Cognito se zase udělá takhle, Cognito jde do Lambdy, tam se udělá Google login, se to tam zase vygeneruje, ten pošle zpátky do Reactu, ten zase pošle sem zpátky do Spring Bootu, Spring Bootu se to pošle zpátky do Cognita, Cognito mu to uvěří, že opravdu ten token, co dostal tady odsud, že je pravej a už to můžete prostě používat a máte to inbox, jednoduchý použití i s přihlášením a máte to hotový asi za minutu, což je na tom prostě to nejskvělejší. A takhle to vlastně vypadá, co to ve skutečnosti vygeneruje, používá to na pozadí CloudFormation, což je vlastně, jestli znáte Ansible nebo Terraform, tak je to vlastně infrastructure as a code, kde vám to vlastně vygeneruje obrovské množství kódu a je to tam už prostě všechno předpřipravené, aby se vůbec o to, ten Amplify vlastně funguje na tom principu, že už ten kód je dopředu připravený. Pokud nechcete používat přímo AWSko, on teda Heroku běží na AWSku, tak můžete používat právě Heroku, super je na tom to, že tam můžete mít třeba 20 aplikací, nevýhoda je, že teda usínají ty apky a máte tam 1000 dino hodin, blbý je, že vždycky jak ta aplikace usne, tak ji trvá asi 20 vteřin, než se probudí a potom běží další půl hodiny, takže je to skvělý, pokud máte nějaký vlastní apky a chcete prostě jich mít třeba 20 a třeba mezi sebou komunikovat a tak dále, jenom když to potřebujete nebo si s tím chcete hrát. Jsou tam, jde tam koupit i mini Postgres, 10 000 řádků za $5, ale to už prostě není tak zajímavý, to už se dá určitě sehnat něco zajímavějšího. Já tam používám vždycky H2 databáze na tom Heroku. Takhle vypadá to prostředí, kde máte vlastně všechny ty apky. Kde vidíte, tam prostě mám různý všechny, co jsou psané, většinou jsou psané právě v Node, jsou napsané ve Springu, s Javou. Co je určitě důležité, když budete dělat s AWSkem, tak použít dvojfaktorové ověřování, nepoužívat root a určitě si nastavit upozornění pro překročení rozpočtu, protože nikdy nevíte, jak se tam viděli tomu faktoru, že dostanete na $80 za nějakou blbou webovou stránku, která nic neumí. A takhle poslední slide je, co jsou vlastně certifikáty, kde úplně ten základní, to udělá skoro každý, když se na to chvíli podívá, tak je Cloud Practitioner, pak už ty složitější, kde to fakt na to musíte chvíli trénovat a zkoušet to. Je tady developer, tohle to se chci brzo udělat já s tím architektem, oni jsou oba dva velmi podobný. A pak už velmi složitý certifikáty jsou tyhle, ty jsou vlastně vycházejí z těch, že jsou jakoby takový, už jdou hodně do hloubky. A pak jsou tady nějaký speciální, třeba například na machine learning, databáze a tak dále. A jestli máte nějaké dotazy. Myslím si to.